Dámy a pánové, já vás vítám u mého dalšího dílu na hru Splinter Cell Blacklist a budeme pokračovat v další mise, což byla ta mise American Fuel Completed, to víme, Link, taky počkej, LNG Terminal, Sabine Pass USA, jdeme na to. A to je možná finální mise, ne? To možná bude finální mise, dámy a pánové. Možná dneska skončí tahle display série, ono se zdá, ty vole, ale natáčel jsem kolik tak, 13, 14, možná 15 dílů. Ty říkám, ta hra není jako takhle dlouhá. Ty kokos, no, dneska to možná skončí. To je smutný. I contacted a former associate with the cartel. The engineers have a bounty out on us. He must have rolled on me for a cut. Charlie, why didn't you just... Duck. The American fuel attack was successful. That must be why they activated continuity of government. What was the engineer's target? Sorry, Sam. Still getting flooded with intel. Got it. Looks like Louisiana. Sabine Pass. A natural gas tanker. Oh my god, Sabine Pass. That's the biggest fuel facility on the Gulf Coast. The engineers hit the facility with a computer virus right before the tanker hit. Security systems, fail safes, everything was disabled. The virus operates exactly like the one they hit our plane with. Oh shit. Every fuel facility on the coast has been infected. That fire spreads. They'll all go up one by one. Jdeme na to. Launch mission. A možná poslední úprava sama Fishera v tomhle let's play, možná poslední. Nebudem to okamžitě, nebudem to nějak otálet, ty vole, tady by se mohli otevřít nějaké zbraně, tak počkat, tady. Kevlar ne, gloves. O, jasně. Boots, Kevlar nechci, lights nechci, počkej, pants. Hele, to asi nebudeme nic kupovat, asi koupíme možná ještě nějakou tu alternativní weapon. M10. Vektor. A koupíme si tady tyhle ty pičovinky, utratíme si tady ty pičovinky. Trirotor, nevím čemu to bude. No, necháme to tak. Jdeme na to, jdeme na další misi. Se samým Fisherem a doufíme ready to go. Jdeme na to. Tyjo, tam je ohně, ty vole. A jdeme na tuhle misi, dámy a pánové. Jo, já se to potěším, protože já mám pocit, že tohle možná fakt bude poslední mise. Ano, Sabine Pass, Louisiana. OK. Dobrý, jsme tady. Jako první část máme za sebou. How do you know the countersign? You're not gonna pull the trigger. Stop pointing that thing at me. I'm here to help. Who said we needed help? Where did you come from? Off the books. They tasked you to secure the facility. They sent us to stop the fuel tanker, but they sent us too late. We got here after the crash, then tailed the squad of foot mobiles. We almost got their leader, then everything went to shit. Grim, I got a high-value engineer target on the ground. Give me a location. Find engineer leader. Bude to nějak obejít? Ano! Facility now.
Počkej. Tak. Climb. Se tak. Au! Takže vokcat to nepůjde, tak půjdeme tvrdou silou. Tady máme SR něco. No, tak ani tvrdá síla jo, tak počkej. Vylez. Dobrý. Hora. Co už tam nahoru? No tak. Tady asi ne, že? Tak počkej, musíme se kouknout, takže potřebuji se dostat tak. Čili by to mělo fungovat. Jde tu dma. Ježíš. Auto tady musí být postavené, že? Kreténi. Ne, teď se mi bude hodit vylézt nahoru. To je přesně ono. Proč jsem měl lézt nahoru? Jo. Teď to zkusím. Ne. Ani takhle. To nedá vokce, tak počkat. Tak počkat, počkat, počkat. Tak, tudma. Tudma taky ne, tak já nevím, musíme trošku, jako musím popřemýšlet. Jako tudma sám musím dostat. Ale hele, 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 už to asi mám. Jo, jo. Tady tudma to bude. Přesně tak. A studma. A jsme tady. S tím, že... Dobrý, dobrý. Oh la la. Ty vole. No, už jsem si trošku věřil, že by to mohl zvládnout, ale dobrý. A spomíme, na čem jsme. Bude to nějak vokcat, kdybych třeba vylezl nahoru a někud má horkem to vzal. Tak, bych to zkusil. Tudma. Tam je tyčka, ano, tam je tyčka. Přesně to potřebuji.
Ale prdele, a do prdele. Au! To je kokot! Ty vole hoši, tak to je finální mise, jak se patří, jo, ta nebude jen tak, ta nebude jenom tak. A to se mi líbí, tak to má být, takhle hlavně mi se mají fungovat, a ne, to kurva projedeš, jak kdybys... Hele! Asi jsem to fajně vochcel, neříkám nic. Je teďka půjdu fajně tudma. S tím, že... Potichu sem. Jo jo. To půjde. Se potřebuji dostat. Dobrý, tak. To je ono. Ara! Dobrý, jsem tam. Slide dolů. Dobrý. Prdel. To není prdel. Saving. Saving. Počkej. Saving, ale dobijem si munici, protože to se bude kurevsky hodit. Co mi říká, že tady budou týpci, co mi to kurevsky říká. Jump. Drop. Kurva. Ah, do prdele. Tak to zkusím úplně potichu. Já vím, že stealth mi nejde, ale do teďka mi to relativně šlo. Dobrý náboje, prosím. Děkuji moc. Chtěl by to... Chtěl by taky opatrnější. Z nějakých problémů dostat se... sem. S tím, že... suchalaní. Udělám toto.
Tam jsem viděl ale ten cíl a teď doufám, možná se mi to uložilo. Vůbec. Vůbec. Jsem to spotkem. Jsem to tady s tím spotkem a... Třeba to půjde líp tudma. Protect first responder, nevím, co tím mají na mysli. Sypni! Kote. Au. To jsem dojebal. Dobrý. Kledu. Chtěl mi chodit pod zemím. Kokote. Dobrý, nebudeme tady moc jásat, jo? Ještě tady jsou týpci. Ty vole, já jsem tady z toho nadšený, jak kdybych kurva dostal PlayStation 4 zdarma. Haló? A není jde dole. Sam, sit rep. Tak. A máme ho. Doufám, že slyšíte mě dobře, bo tady fakt krutě prší. Fakt jako krutě. A teď už bychom měli talk to fire chef, což by měl být vedoucí nějakých hasičů, ne? Nebo prostě hasič. Někdo prostě z hasičů, protože to je fire chef. Myslím si to teda. Kurva, tak to slez dolů, ne? Ježišmarja, no tak pojď. Chief, you're all clear. You make it get back to work. Thanks for the help. Já fakt doufám, že mě slyšíte, protože fakt tady fakt mi to prší. Main gas line dumping gas directly onto the fire. Spreads to the pipeline and blam. Might as well be pissing into the wind. How's he doing? We copy, Sam. Finding an exit for you now. No, I mean, wait. If you can find me a terminal, I can nuke the virus, clear their system. Chief, where's the control room? Top floor of the terminal building, but it's too dangerous. I'll be all right, I got backup. Good luck, Chief. We need plug in this mess. It's you. If you can make the run to the tower, Charlie can shut the
Get to the terminal! Help Charlie disable the virus. Tak musíme virus ničit a to musíme jako jak dostat. Ba. Čekuj, má možná. Jo. Dobrý. Tak zase climb, no. Drž se ty vole, drž. V pohodě. Seme, drž se. O můj bože. Sam, I've managed to hack into the engineer's combo in the terminal. You wanna listen? Match me through. Ty vole. Jo, takhle. Já si to nevšim. Dobrý bug. Ale hra je posledně nějaká moc zabugovaná. Ale fakt krutě zabugovaná. Tak. Bridge. Jsem blízko cíle. Climb. Jo. To půjde. Pohoda. Tak. Nahoru. Ještě nahoru. Tak, jsme v kontrolní rumce. Tady něco naklikáme. Bude nějaká ukázka? Nebude ukázka. Nájdu, super. Paramedic? Bereme na to. Máme ho vyspovídat na Blacklist Intel. To udělám. Vypijem si tady náboje a ty vole... Climb? Počkej, taky dolů. Dobrý. O, tady jsou vojáci. Co to je? Tolik těžkohoděnců. To jsem ještě neviděl ani v jedné misi tolik těžkohoděnců. O můj bože. To nemůžu dát ani za piču. Ne, musím to dát, když to projeli plno youtuberů a... Ty vole. Není to zpět dobře na hraní. Oho. Ty vole, také štěstí, to jsem už dole neměl. Ne, ode ke mně. Počkej. Open. Close. Nechám to open. Já tam musím nějak proklouznout, protože ty oni kurevsky ohlídají. Ale on tady tudma nechce jít. Ty vole. Chtěl by to jednoho, no ale to ani si všimnul ty vole, že ho zabiju. Execute. Jsme v prdeli, musím to prostě vydělat potichu. Kamaráde. Jebat. Mám v piči. Tak se voktává hra, hoši. Tak se to voktává.
Je to hodně po hlavě, ne? Zmrt. To musím zajmout. Nazdar! Sám se nasral. To vám říkám. Nevidíš mě? Jsem neviditelný člověk. Jsem za ním. Pojď mi, hošku. To je debil. To je debil. Počkej. A kurv. Teď. Pojď. Dobrý. Chytnem ho. Saving, paráda. Pojď. Tam nezrneš, chlapče, tak teď skončil. A vylez. Ojžiš. Tak, zabijem, nebudem se srát. A on vykrvácí, jasně. Skipnem. 62 tisíc, to je pěkně málo. Takhle mě jako ošulovat nebudete. Continue. No a po té ukázce to ukončíme, takže konec to ještě nebude, ale myslím si, že už jsme fakt blízko. Teď si myslím, že už jsme fakt kurevsky blízko. Grim, the virus, Mexico, I gotta tell him. No, you don't. I screwed up. You think? Then why are you covering for me? I mean, why would you even want me here? I never did. Thanks. You asked. You don't listen to anyone. You think you know everything. You treat your work like a game. Are we done? No, we're not. You know what bothers me the most about you, Charlie? You're good at your job. The only thing standing between Sadiq and the world is this team. I can't afford to have Sam throwing you off this plane. I'm sorry. Then find a way to make it up to us. Tak. LNG terminál máme hotový a teď tu máme... Denver, site F. Dobrý, jdeme do Denveru. Infiltrate the community of bunkers, stop Sadiq and ukončí blacklist. Dáme pánové, tohle je finální mise, podle všeho. Zastavit Sadiqa, ukončit blacklist. To, zastavit Sadiqa by mělo znamenat zabít a zničit. Ten virus, o kterém se tam bavila ta Grim. Tam ještě ukázku a příští díl už si dáme konečný. Nebudu už to protahovat, nechám to už asi v jednom dílu, a i kdyby tam měly být další dvě ještě. I kdyby tam měla být ještě jedna mise, tak už to natočím asi v celku, i kdyby to měl být hodinový díl. Look, I know you think you're special because you sip lattes with the POTUS, but I have a lot of friends on Capitol Hill.
Are you threatening me? No. Get me the president if you ever want to work in DC again. Now I'm threatening you. President Caldwell, we believe the Site-F bunker under Denver Airport is Sadiq's target. Was. He had sleeper agents at the bunker. Sadiq has control of the bunker, and he's claimed it's wired with chemical weapons. We can be there in 2 hours. No, I'm sending you home. What? We have the situation in control. Delta set up a perimeter around the bunker. Sadiq is receptive to talks. If we meet his conditions... And since when does the United States negotiate with terrorists? He has captured top government and military officials, including the Secretary of Defense. Extortion isn't Sadiq's endgame. It's too simple, too small. Unfortunately, the free world isn't run on instinct. Your hands are tied. Mine aren't. I did not give you the fifth freedom to engage in a personal vendetta. We have the situation in hand. You're walking into a trap. Let me be very clear. All planes, including Paladin, are grounded. The Air Force has orders to fire on anything on approach to Denver. We have to get to Denver and take Sadiq out. I can't do this on my own. Jo. Jdeme na to. Go for Denver. Tak co? Go for Denver. Go for Denver. Grim, what are our chances against Denver's anti-aircraft defenses? Jdeme na to, dáme pánové, jdeme na to. Já to natočím hnedka po tomhle díle, vy to uvidíte až o den později, asi. Když nebudu nějak jako... Sam, v tom zmatky, což snad nebudou, doufejme. A poslední ještě zlepšení, tak pojďme na to. Obsuit nějaký pants. Kevlar, vole, Kevlar nechci. Armor, armor máme úplně slabý. Dobré, tak dáme si Kevlar, si sám to zmečí stealth, ale já to seru. Tak. A to už peníze nemáme. Ale nevadí, aspoň budeme víc přežijem. To se do posledními se bude hodit, aby jsme přežili. Tak, nebudem už ptát nějak zepojit, nepůjdem už. Nic stealth, ne? Dobré. Dobré, jdeme na to. Exit and launch mission. IFF has us lit up like a goddamn Christmas tree. I'll handle electronic countermeasures. You just get us on the ground. We're gonna get real close. Delta is closing on our position and ready for a fight. Well, that could be a problem. Did you locate the secondary targets? Yes, there's a control area with access to environmental communications and defenses. I tweaked the engineer virus and made copies in the flash drives I gave you. Plug one into each system and the bunker will lock down. We also have a lead on Sadiq's real target. Their system is totally self-contained except for one thing. When continuity of government is triggered, all key military and government intel is backed up to the bunker. That's what Sadiq's after. We're trying to get word to the president. They could be monitoring radio traffic. We do this silent. Buckle up, kids. We're under their radar. You're gonna get us killed. Now for the fun part. Lights out. I'm dropping the gear. Good to go? Let's move. Okay. What do we do now? Hope. Site F. Ano, tohle, myslím si, že tohle už bude opravdu poslední mise. Jo, tohle vypadá, ty vole, o, tam bude, tam sněží, ty vole, ještě máme si, už je mají misi ve sněhu. Paráda. Okej, okay. Ovšem, dámy a pánové, já to tady ukončím, doufám, že vám tento asi podle všeho předposlední díl na hru Splinter Cell Blacklist líbil. V příštím díle si dáme finální část a doufejme, že teda zachráníme svět, zastavíme Sadiqa a ten virus, který, tuším, že tam, o tom se tady zmiňovali, bude zničen. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like a zatím teda čus.